Nový dámský a pánský antiperspirant Adidas. Ochrání vaši citlivou pokožku před potem a tělesným pachem celých 24 hodin, ať už děláte cokoliv. Antiperspiranty Adidas Sensitive pro ženy a muže. Vyvinuty s vrcholovými sportovci. Jako? Tráva. Modrá jako? Nebe. Šedá jako? Tvoje tričko. Jak to, že máš tu halenku pořád tak bílou? To dělá Soda Effect od Rexu. Přesně tak. To je nový Rex Soda Effect. Vybere jednotlivá vlákna a zachová zářivě bílou i po mnoha vyprání. Bílá jako? Tričko. Zářivě bílá jako první den Rex Soda Effect. Chytrý způsob praní. Vidím spoustu cestování. Vidím tě poznávat lidi, mnoho zajímavých lidí. Vidím party, energii, spoustu muziky, koncerty, festivaly. Vidím tě užívat si nejlepší pařbu svého života. Dej životu zvuk. Kupuj Coca-Colu, posílej SMSky s kódy z etiket a vyhraj cestu na festival do Turecka nebo pětkrát denně Apple iPod Mini. Vyhraj každý den. Coca-Cola Soundwave. Nechte se unést báječnou chutí nadýchaného sneku Lupeto. Je lehký a krásně křupavý. Lupeto. To letí. A nyní vám přinášíme skvělou novinku. Lupeto Uherák. Některé telefony mají tak nízkou cenu, že se vyplatí dělat s nimi téměř cokoliv. Vyberte si u Oskara třeba Nokia 6610i za 77 korun. Objednávejte na 800 a 600 myček. Antonio. Je mi vedro. Antonio. Je mi vedro. Osvěžte se ledovým čajem Nestý. Tím nejlepším z opravdových čajů a šťavnatého ovoce. Mrznu. Nestý, moje každodenní radosti. Nová éra začíná. Představujeme nový Calgonit Powerball 4 v jednom. Mycí prostředek, funkce soli, leštidla a navíc nová funkce ochrany skla. Vše v jedné tabletě. Častým mytím sklo koroduje a ztrácí lesk. Díky novým tabletám Calgonit Powerball 4 v jednom s funkcí ochrany skla si ale udrží zářivý lesk mnohem déle. Jak na poprvé, tak po každé. Pro dlouhotrvající lesk, nový Calgonit Powerball 4 v jednom. Má řasenka? Nová Likra Extend od Astor. Prodlouží, nadzvedne a natočí řasy až o 60%. Nová řasenka Likra Extend. Astor. Je krásné být sama sebou. Astor Likra technologie přináší odolnost, pružnost a šokující lesk. Vyzkoušejte Astor produkty s Likrou. Hledáš osvěžující přírodní chuť? Dál nehledej. Nový Lipton Iced Tea. Přírodní osvěžení. Objevte nové deodoranty Fast Sport Active. Nyní s aktivovanými deosložkami. 24-hodinová svěžest plus mimořádně silný účinek proti pocení a tělesnému pachu. Miláčku, si tak svěží. Ano, díky Fa. Objevte nové deodoranty Fa Sport Active. Pro pocit příjemné svěžesti. Vyzkoušejte nové Fa Spicy Black. Mužně přitažlivé. Oi, this is how we do it in the Czech Republic. Yeah!
Toyota dnes testovala ve státním zkušebním ústavu v Praze účinnost pracích prostředků. Těžko odstranitelné skvrny, jako je kakao, červené víno a kožní tuk. Persil vypral nejlépe. Nezávislý test tak potvrdil, že Persil je číslo jedna v prací účinnosti. Určitě je lepší být bohatý a zdravý, než chudý a nemocný. Jdeme na to. Budete se u nás cítit? Superman. Já jsem v klidu. Až porazíte své soupeře. A vyplatilo se. Neštěstí. Jeden proti stu. Zítra večer na Nově. Jako štvaná zvěř. Někdo ho uhnal až k smrti. Kořist a predátor. Rána tady a tady. Dokonalý zločin neexistuje. Za pomoci nejmodernější techniky i oni pronásledují svou oběť. Ve špatnou dobu byla na špatném místě. Našel jsem v jejich krvi Durman. Kriminálka Las Vegas, zítra večer na Nově. Nedokáže odolat nutkání zabíjet. Jako pavouk do sítě lapí svou nebohou oběť. A mám nos. Chci se s vámi setkat. Zrůdný experiment šíleného psychopata odstartuje záhadné zmizení ve středu večer na Nově.